Okay, also ich würde sagen, also mit dem Spiel, als es angefangen hat, wir haben nicht perfekt gespielt. Wir haben ein paar Fehler gemacht, die eigentlich nicht passieren sollten. Aber es, also es war gut genug, um den Gleichstand zu erhalten und so. Und dann ab der zweiten Hälfte haben sie halt eine sehr starke Defense gespielt, mit der wir einfach nicht mehr klargekommen sind, wodurch sie dann sehr viel gescored haben. Und dann konnten wir halt das bis zum Ende des Spiels nicht mehr aufholen. Yeah, we had a good first half, still some mistakes, but we were leading against probably the best team of the tournament. We played with great energy, but in the second half, yeah, we were the team that had almost no energy and we pushed them, so they were rolling. And yeah, if a good team is rolling and you turn the ball over so much and give them 3 points, then you lose the game. No, tak do zápasu jsme vstoupili blbě, vůbec jsme neběhali, nechtěli jsme bránit a přizpůsobili jsme se na hru soupeři. A o poločase jsme to napravili, začali jsme běhat, košíky padaly a začalo se nám dařit. Tak já za mě budu souhlasit s Vadimem. I to jsme si říkali v poločase v šatně. Úplně jsme přistoupili na hru soupeře. Vůbec se nám nechtělo běhat. Vstupovali jsme do zápasu jak mistři světa. Dlouho nám trvalo, než jsme si zvládli zase přenastavit hlavu a zase začít s pokorou a zase začít naši hru. Do druhé půlky jsme naletěli s velmi dobrou energií, získali jsme spoustu míčů, konečně jsme začali zase presovat a nevraceli jsme se alibisticky do obrany a z toho potom těžilo, z toho jsme potom těžili, získali jsme 16-bodový náskok a tam už se zápas zlomil a už se nám dohrávalo.